A oni jsou tam od bahna teď, ale... A jim to vždycky ukradne a běží s tím pryč. A jim to vždycky ukradne a běží s tím pryč. Počasí, že? Jo. Podle toho, co hrozilo, tak to jako máme... ještě může přijít sníh. Máme ještě štěstí, jako. Vy jste šikový. Vy jste šikový. No to víš, že jo, vysvětlí to vše. Ne, ne, hystericky. Na hadr můžu, počkej, až to bude pota doma. Oni se za chvilku unaví, víš, a půjdou spát, usnou. Musím využít vždycky situaci. Když jsou čerství, ale mají nádherný břiško. Pak to je tak krásné čiště a teď se napusnou, jak je to nevidět. Měli ráno.
Deriku! Deriku! Wat? Deriku! Deriku! Wat zeg? Deri! Wat zeg? Deriku! Deriku! Wat? Jezus, ja. Deriku! Ik had de lasagne niet gehad. Když oni mu řekli, že jeho musí přivolat, což je hrozný nesmysl. Když mi povedl lehní, by bylo možná nejlepší vynoučit jako lehní a tvrdo prostě lehní. A teď oni to tak ale mám za to, že dělali a teď si vzpomněli, že chtějí, aby to pohádali. A on trochu neposlouchal, že je to... No akorát to žužlá, je to úplně... Prostě lehní a hotovo. Lehní. Ty už jsi zadaná, tak ti opět se tu stapí, jo. Máš pek. Jeď! Epi, kouši všechny. Děti, už se s vámi nebaví.